nástup demokracie, každý si to vysvětloval jinak, někdo to uvítal s tím, že bude moct cestovat, bude si schánět literaturu, kterou chtěl. Prostě někdo na druhou stranu zase to chápal tak, že si může dělat, co chce. No, byl zrušený trest smrti, takže Kopáč říkal, co trest smrti byl zrušený, jak jsme si říkali, když nás chytí, tak oni nás stejně pustí. Byli prostě lidi, kteří se vrhli na podnikání, ale nevrhli se na podnikání legální, ale jejich podnikání spočívalo v tom, že si někoho chtěli vytipovat, normálně ho zabít, jak říkal potom Kuna, zasudovat, dát ho dolů a mít z toho peníze. Oni to měli prostě jako formu normálního biznesu. Organizovaný zločin, vraždy, krádeže, drogy a masivní podvody. Československo po sametové revoluci zachvátila vlna svobody, která sebou přinesla podsvětí bez zábran a bez morálních hranic. Kriminalita čtyřikrát narostla. A lumpové a zbohatlíci utráceli desetitisíce v luxusních klubech, kterým vládlo podsvětí. Asi nejproslulejším nočním klubem byl tento, Piskolen Silvie Ivana Jonáka. Tady se tahalo za politické nitky, ale také se tady spřádaly plány na likvidaci movitých lidí a nepohodlných podnikatelů. Kluby milovala i partička šeftmanů a kamarádů z posilovny v pražském Podolí. Později se jim neřeklo jinak než Orličtí vrazi. Pro operativce z pražské kriminálky případ Orlických vrahů začal v listopadu roku 1993, kdy se na poradě na policejním prezídiu probírala informace ze severočeského podsvětí, že jakýsi Černý má provádět vraždy podnikatelů na objednávku. A protože pražská kriminálka právě jednu takovou vraždu řešila, začala se o Černého zajímat. Tam padla zmínka, že takovýhle člověk existuje, který se prostě nebojí ničeho. A když se začalo zpracovat pan Černý právě na tu naši vraždu, tak se zjistilo, že teoreticky figuruje v nějakých dalších zmizeních a v nějakých dalších věcech. Jsem si ho byl prohlídnout ráno, když šel do práce, tak jsem se postavil v autobusu vedle něj a tak jsem si ho prohlížel. No, v žádném případě jako pachatel vražd mi nepřipadal. Člověk si představuje vraha takového 190 vysokého, vyholená hlava, už s tím výrazem zabijáka, kdežto tenhle člověk, ten byl jiný. Jo. On dokonce měl několik přezdívek a jedna z těch přezdívek byla Mimísek. Taky byla ale přezdívka Pacient. Pak za mnou přišli právě kolegové, pan Štoček a pan Havlovič, s očima vytřeštěnýma s tím, že mají informace o tom, že ti poškození nebo pár těch poškozených je na dně přehrady. Při prověřování se ukázalo, že Ludvík Černý se pohybuje ve společnosti dalších lidí známých z pražského podsvětí. Jedním z nich byl Karel Kopáč, bývalý člen zásahové jednotky, fanoušek bojových umění, milovník zbraní a kultu vypěstovaného těla. Dlouho se živil jako vyhazovač a osobní strážce podnikatelů. V průběhu toho vyšetřování najednou se k nám dostalo, že teda Kopáč měl autonehodu a že teda bude ochrnutý. No, já mu to nepřeju ani dneska, jo, ale nicméně nabízí se vám situace, jestli toho nepůjde využít, protože co vás může napadnout, tak teď mě budete platit, protože já jsem se kvůli vám třeba naboural a že teda by mohlo dojít k nějakému sporu tady v tom seskupení. To nebyla nějaká organizovaná skupina, pochopitelně, že to byla taková hádná setkání a oni se znali zejména teda z posilovny u plaveckého stadionu v Podolí. Do té posilovny chodil i Ludvík Černý, ale sám teda Kopáč o něm říkal, on neposiloval, on byl takový sušinka, on spíš chodil na solárko. K ním patřili i Vladimír Kuna a Petr Chodounský. V té době se prověřovala podezřelá úmrtí a mizení lidí z jejich okolí. Karel Kopáč byl například bodyguardem pohřešovaného podnikatele
ale neexistovaly důkazy o jeho účasti a nikdo z galérky neměl odvahu říct něco víc. Ta činnost toho Černýho gradovala nějakým způsobem a on tam potom veřejně chodil a nabízel potřebu prachy, udělám kohokoliv, dejte mi zakázku, udělám třeba i rodinu s dětma. Že to prostě vypovídá svědek a co s tím budu dělat, já jako vyšetřovatel. Jsem vysvětlil, že těch důkazů je málo a on za Štoček tenkrát jako byl trošku roztrpčený z toho mýho přístupu. Říká, co jako máme dělat. Říkám, no tak kdyby se tam našly ty sudy, tak by to možná jako pomohlo, to by se potvrdila vlastně výpověď toho svědka. Honza Štoček teda nelenil a jezdil po těch potapěčích. Policejní potapěči v té době neměli vůbec přístroje ani možnosti se taky hloubky potopit. No a on pak teda přišel s tím, že má potapěče z báňské záchranné služby, který se tam potopí. Bez těl v sudech případ nemohl pokročit. A tak se po roce vyšetřování v červenci roku 1995 kriminálka rozhodla pro tajnou akci s krycím názvem Bifenyl. Kopáč v rámci krátkého působení u urny jezdil na výcvik na Žďákovský most, kde ty kluci skákali na laně prostě z mostu, tak nějak předpokládali, že by to mohlo být tohleto místo. Všichni doufali, že budou mít štěstí a na rozlehlém dně Orlické přehrady najdou stěžejní důkaz. Aby nevyplašili podezřelé, hledání sudů maskovali rouškou ekologického průzkumu. Akce měla trvat týden a 11. července začala prohledáváním paty přehrady. Takže se podívej, jak je ten, ta hrana, jak je omlácená. Evidentně, tak je předpoklad, že to by to bylo v tom. Tady, jo. Zapni si to tady, vem si to tou kamerou. Za tím hrbem něco leží. To je tady v tom rohu. No, tady to ne, to jsou ryby, tohleto. To celkem se prohlídlo rychle, nic tam nebylo a vlastně jsme se přesouvali potom na ten Žďákovský most. Druhý den tým začal pracovat na nejpravděpodobnějším místě, kde se Karel Kopáč se svou skupinou mohl zbavovat těl. Když se podíváte ze Žďákovského mostu, to je obrovská plocha, veliký hloubky, tomu víceméně skoro nikdo nevěřil, že se nám to podaří. My jsme si dole na pramici přivázali lanko, to lanko se uvázalo na mostě na zábradlí na sud s vodou, naplněný 200 litrový sud, a ten jsme hodili. V 6 metrech budeš 2 minuty. V 6 metrech 2 minuty. S pátráním začínali kriminalisté zhruba na polovině. Od místa, kde zatím jen odhadovali, že uprostřed noci mohli Černý s Kopáčem zastavit a sudy vyhodit. Nebylo ale v silách týmu s tehdejším vybavením a technickými možnostmi prohledat celé dno. Bylo to sladěné. Musím říct, že ta báňská záchranná služba, to byly opravdu profíci. Tým pracoval pod nesmírným tlakem. Hrozilo prozrazení a práci s echolotem, který propátrával dno, komplikovaly pod mostem zatopené stavby a železné konstrukce. Každá informace byla cena. Někdy nám to dělá stín, jo. A tady to ukazuje šířku toho paprsku dole, jo. Čili 13 už, jo. Ono čím je to hloubě, tak samozřejmě ten paprsek. Teď to jde poprém dolů, jak myslíš. Pod Žďákovákem složitý terén až tak jako není, ale tam akorát 50 metrová hloubka, no. Tam je to hrozně jednoduchý měřítko. 50 metrů most nad hladinou a 50 metrů pod hladinou dno. Bez toho sudu, bez toho těla té oběti, bychom těžko dělali vraždu. Jo? Možná nějaký trestný čin zbavení osobní svobody, ale to byla alfa omega prostě najít. Po 3 dnech pátrání už většině lidí začalo docházet, že akce Bifenyl může skončit bez úspěchu. Už byl čtvrtek, blížil se pátek, konec slovení. A já už byl takovej, ne zoufalej, ale už jsem pomalu rezignoval. A přesně pamatuju na ten detail, protože bylo spojení rádiový ze dna na ponton, když ten jeden kluk hlásil
mám sud a je na něm svár, tak to jsem ožil. To jde z toho výkladu. Ještě týžden pražská a středočeská kriminálka se soudním lékařem sud v náročných podmínkách převezla a otevřela. Uvnitř skutečně nalezli torzo lidského těla. Všechny spekulace o mrtvolách v sudech Slouhem se staly drsnou realitou. To tělo bylo bez přístupu vzduchu uložený v tom louhu. Takže ten louh samozřejmě působil, ale ty struktury tělní byly velmi dobře zachovány. Takže to tělo bylo i kosti, zuby. Když jsme vypouštěli tekutinu, tak jsme to vyrali přes sítka a přes muly. A když se to cedilo vlastně, tak se tam našly dvě celoplášťové střely. Nález kriminalistů ale unikl do médií a tak jejich plán s taktickým postupem vzal za své. Ta vize byla taková, že se nejdřív vytáhneme všechny tři sudy, všechno se to připravíme a potom v klidu teda nějakým způsobem budeme pokračovat. Tady se to strašně urychlilo, takže od té soboty, co nás objevili, tak jsme nikdo asi dva dny nebo tři dny nespali, kde jsme to připravovali, všechny návrhy na zadržení, návrhy na domovní prohlídky, to je v té době se zadržovalo asi 12 nebo 13 lidí. Po víkendu se rozběhl bleskový zátah na členy gengu. Ve vazbě skončili Ludvík Černý, Vladimír Kuna, Petr Chodounský i Kopáčova sestra Majerová. U Karla Kopáče zasahovala urna. Zabarikádoval se ve svém domě a vyhrožoval sebevraždou. Kdyby se zastřelil, jeho komplicové by vinu svalili na něj. S ním pak probíhalo složité vyjednávání, nakonec se to povedlo a díky tomu on vlastně po 14 dnech od toho zadržení se rozhodl mluvit a i díky němu se to rozkrylo vlastně úplně celé. Já jsem k tomu Kopáčovi našel cestu. Myslím si, že mu už moc na tom životě jako nezáleželo. A navíc tak ten vztah, jak já jsem s ním hovořil, tak jsem ho dostal i do takových citových třeba situací, kdy on jako si myslel, nebo že by bylo vhodné prostě, aby k tomu pohovořil. Výslechy probíhaly souběžně, ale kromě Kopáče všichni svalovali vinu jeden na druhého. Záleželo tedy i na svědectví dalších lidí. Na základě výpovědí především právě Karla Kopáče se v září 1995 tým kriminálky znovu vydal na Orlickou přehradu. Vybaven miniponorkou a s potapěči. Je to v září, ale jsme tam byli asi tři týdny. Po několika dnech jsme narazili na sud a po několika dnech na pletivou. Oba nálezy tým kriminálky po prvotním ohledání připravil na transport na dvorek soudního lékařství ve Vinohradské nemocnici. Druhý sud byl poškozený, obsah silně zapáchal a tělo uvnitř bylo kvůli vniknutí vody v horším stavu. Tam bylo možno najít průběh střelných kanálů. Tam byly taky zajištěny střely, ale bylo možné určit i tedy, kudy ty střely probíhaly. A tam byla možnost u tohoto sudu, byla možnost identifikace toho těla, protože ten zemřelý v minulosti prodělal úraz holení kosti. Policie tak v tomto sudu identifikovala tělo pohřešovaného pražského klenotníka. Druhé tělo patřilo zmizelému podnikateli. Můžem dolů teda? To tělo bylo nejdřív
v velkých igletových pytlích, co jsou na odpady. Přesto byly jutový pytle, ty byly převázány a nějakým motouzem a pak takhle to tělo už bylo zatočeno do pletiva. Zase bylo možno určit tedy, že se jednalo o střelná poranění. To byly 6,35 celoplášťový, měly drážkování, takže to bylo velmi dobrý vodítko pro kriminalistiku, kdy tedy byla možnost podle toho pak se k té zbrani dopídit. S nálezem dalších dvou těl a pokračujícími výslechy se postupně skládala mozaika toho, jak skupina známých z posilovny propadla pocitu, že vražda je jistou cestou k hromadě peněz a s vidinou zisku nelítostně likvidovala podnikatele a známé ze svého okolí, včetně vlastní rodiny. Dozvědět se všechny tyhle ty skutečnosti, to bylo nejenom policie, která to vyšetřovala, ale to muselo mít celospolečenský dopad, protože ty případy se musí objasnit, aby ten pachatel už nebyl schopný něco takového třeba udělat. Karel Kopáč byl jako doma ve skupině lidí, pohybující se po posilovnách, barech a v nočních klubech. Jejich jediný zájem byly peníze, luxusní auta i oblečení a večírky s drahým alkoholem a dobrou společností. Nákladný život brzy přinesl první myšlenku na vraždu. Kopáč se rozhodl, že zabijí podnikatele, který mu důvěřoval, a vylákali ho na schůzku, kde mělo dojít k výhodné směně 750 000 korun za valuty. Když k ním později Černý přisedl na zadní sedadlo favorita, který nic netušící podnikatel řídil, byl jeho osud spečetěn. Tohle je ten přejezd, kde vlastně oni udělali první vraždu, kdy vlastně těsně za tím přejezdem v autě, kdy řídil ten Katovský, tak Černý ho zezadu střelil do hlavy. Tady přesně někde. A takhle jeli vlastně s mrtvým řidičem. A takhle jeli s mrtvým řidičem. Kopáč se snažil teda mu dát nohy z pedálů a vlastně rukou tenkrát brzdil pedálem a někde to tady zastavili. Cestou si Kopáč vzpomněl na místo nedaleko Rudné, kde mohou tělo dočasně schovat. V době, když jsem to tělo ukládali, tak tady žádné oplocení, žádné uložené předměty nebyly. Oni sem teda položili volně to tělo s tím, že to místo znají, že sem nikdo nepřijde, že ho nenajdou, a přemýšleli, jak se toho těla dále zbavit. Ludvík Černý si v půjčovně pronajal Avii a cestou zpět k mrtvole sebrali na smetiště kus odhozeného pletiva. Tady zabalili tělo do toho pletiva, do prostřed, a směrovali na Žďákovský most. Kopáč říkal, byli jsme vyzbrojení, měli jsme škorpiony, kdyby byl problém, i řek dokonce, kdyby nás zastavila nějaká policejní hlídka, jak jsme stříleli. Oni tenkrát aspoň co vykládali o tom, že vždycky přejeli přes ten most, tam na konci je takový jako parkoviště, tam se zastavili, čekali v noci, jestli až tady byl úplný klid, když vyjeli auta, tak až přejedou ty auta. A pak jeli, vždycky odhadovali zhruba polovinu toho mostu a házeli to tady do té strany levý ve směru na to Milevsko. Po vraždě Kopáč s komplici s napětím čekali, jestli je kriminálka neodhalí, protože Kopáč dělal Katovskému bodyguarda a bral od něj do úschovy vysoké částky. Nic se ale nedělo, a to ani ve chvíli, kdy policisté v jednom z autobazarů objevili podnikatelovo auto Favorit se stopami krve na sedadle. Skupina kolem Karla Kopáče zatím plánovala další vraždu.
Tento dům velmi vypadal jinak. Zanedbanější, jiná úprava, tady ty okna zanedbanější. Bylo to vlastně to gro celého toho našeho případu. Tady se odehrávalo nejvíc toho děje. Nejvíc toho děje, toho nejzlejšího děje, toho nejhoršího. V těch sklepních prostorách, tady někde, jak jsou ty okýnka, měl takovou svoji dílnu, posilovnu, v podstatě takový prostory. Tady byl zavražděný jeden z těch lidí, ten Jugoslávec. A jinak se tady takzvaně, jak oni říkali, sudovalo, kdy vlastně tady Kuna potom připravoval ty sudy a zavařoval ty sudy s těma obětma. Ve sklepě si Kuna s pomocí kopáče zařídil soukromou posilovnu a v přilehlé kotelně jim hromada uhlí sloužila jako střelnice ke zkoušení zbraní. Kopáč, který se zbraněmi nelegálně obchodoval, tu dokonce testoval tlumiče vlastní výroby. Na 9. ledna 1992 gang naplánoval popravu jugoslávského obchodníka a pod záminkou koupě zbraně ho vylákali sem do sklepa. Šel jsem s ním a to okno, co je do sklepa, bylo otevřené, co směřuje ven na ulici, aby on viděl ty kluky v tom sklepě, že tam jsou, že tam cvičí. No, tak jsme řekli, nazdar, my si jdeme pro ty zbraně. A oni řekli, pojďte dolů. A tak jsme šli dolů do toho sklepa. Karel Kopáč při sledování policejní rekonstrukce na videu výpověď Kuny upřesňoval a doplňoval. Pane Kuno, říkal jste, že tam na té protější stěně ještě byly žebřiny. Tam byly žebřiny a tam vlastně jsem byl v poslední chvíli pana Lipovicího, kde jsem docvičil, když oni sem přišli, stál jsem u těch žebřin a koukal jsem, jak si tady prohlíží v kufříku. V mém úhlu byla zakrytá ta zbraň, ale jak se ozval výstřel, tak pan Lipovici spadl na znak. Já jsem si potom vzpomněl, že on se panu Kopáčovi ten výrok hrozně líbil, takže jsem ho tady slyšel dvakrát. Jednou tady poskočil a říká, to jsem ale čtverák. Jako poskočil takhle, tak jsem to on černý udělal, jsme se zarazili. My jsme se vlastně lekli v té rychlosti, co to on udělal, ten černý, ten výstřel. A jsme se zarazili a on viděl tu naši reakci, tak asi nás ještě ten černý nás chtěl odreagovat, nebo co, tak udělal tu opičárnu, to jsem ale čtverák. No. A takhle jsem, i vyskočil. A vyskočil a my jsme od té doby začali říkat pacient. No. Kuna, který měl na starost většinu špinavé práce, už měl na mrtvolu připravený sud. Takhle se nohy a takhle. Jako ale to všechno vlastně černý s kopáčem, když tady vykukovali nohy a to, tak říká, no ale tak zkusíme tohle a tohle, že to vymýšleli rovnou u toho, jako mě to připadalo, že to... Vymýšlel ty, vymýšlel Háďa tady to. Jsme to koukali jenom v černě, my jsme nevěděli, co to, jestli to vyjde nebo nevyjde. Do toho nápad, tak jsme řekli, tak se v tom potýrej. Sud s tělem zasypali louhem a dolili vodou. Když se po několika dnech rozpálil probíhající chemickou reakcí, opět si vypůjčili Ávy, sud rychle převezli na Žďákovský most a schodili do Orlické přehrady k první mrtvole v Pletivu. $20,000 získaných vraždou ale komplicům dlouho nevydrželo a o měsíc později, 7. února 1992, uskutečnili plán Vladimíra Kuny na usmrcení vlastní mámy, majitelky sadomasochistického erotického podniku. V den jejich narozenin, 7. února 1992, jí v rukou vybuchl balíček doručený poštou. Exploze Semtexu a šroubů ji těžce zranila a zemřela v nemocnici. Kuna nejenom, že dědil, ale on ještě o to dědictví připravil svýho bratra nějakým podvodem, kdy Chodomský se převlík za nějakýho cizince a sehráli před ním komedii a on si chudák naběh na nějakou směnu, výhodnou směnu valut, takže ten nejenom, že nechal zabít mámu, on ještě podvede bráchu, jo. O další měsíc později, 24. března 1992, Ludvík Černý z komplici popravil klenotníka,
který k prodeji nabízel zlaté pečetě. Ty se jim ale nepodařilo zpeněžit. V následujících měsících začala skupina plánovat, že peníze nejrychleji vydělají, když si založí erotický podnik. Investici na něj chtěli získat zastavením domu Ireny, Kopáčovy sestry. Její manžel, který dům postavil, ale nesouhlasil. A tak si Irena u Černého objednala vraždu manžela za 100 000. Viděla, že manžel dělá nějaký obyčejný řemeslo, no moc peněz neviděl, co vydělal si vrazil do toho baráku. No, tak se zhlídla spíš v tom bratrovi a v jiném životě, no tak prostě odsouhlasila to, že ano, zbavím se ho, je tady šance, jsou tady na to lidi, takže si zadala vlastně zakázku. 6.7. v roce 1993 v ranních hodinách, brzkých ranních hodinách jsme byli povoláni k vraždě muže. Seděl pod schody někde v té části toho rohu. Měl v sobě několik střelů. Později teda jsme zjistili samozřejmě, že to byl samopal. Osudná se celému gengu stala autonehoda v lednu 1994, při které Karel Kopáč ochrnul a skončil na invalidním vozíku. Skupina se rozpadla a Černý se v podsvětí začal chlubit svými vraždami. A právě tento okamžik odstartoval vyšetřování, na jehož konci byl případ orlických vrahů. Nezapomenutelný a maximálně náročný. Začínali jsme z ničeho, ale pak to byl případ v podstatě jednoduchý, protože najednou začali všichni mluvit, ať už to byli svědci, ať už to byli samotní tady ty pachatelé, jeden to začal házet na druhýho. Ten byl náročný spíš takovou tou technikou a s tím, že máte víc vražd, máte víc pachatelů, máte to samotné lovení, bylo složitý, jo, to spíš bylo náročné na takovou tu organizaci. Téměř rok a půl trvalo shromažďování důkazů, svědectví a prověrek výpovědí. Počátkem prosince 1996 stanuli před soudem 4 muži a 1 žena s obviněním z pojišťovacích podvodů, obchodu se zbraněmi a z 5 vražd a 1 pokusu o vraždu. Po vynesení rozsudku se všichni odvolali k vrchnímu soudu, který v listopadu roku 1997 definitivně rozhodl, že Karel Kopáč stráví za Mřížemi 21 let, Vladimír Kuna 25 let, Petr Chodounský 14 let a Irena Majerová 10 let. Vykonavatel všech vražd Ludvík Černý dostal do životí. Karel Kopáč byl po několika pokusech o sebevraždu ve vězení v roce 2004 úspěšný. Oběsil se na šňůrce od trenýrek. Orlické vraždy se staly symbolem kriminality 90. let. Pro kriminalisty samotné ale tenhle případ znamenal mnoho neznámých. Tak zaprvé, poprvé se museli potýkat s dotěrným zájmem médií, která mohla varovat podezřelé. Poprvé museli řešit technické problémy s vylovením těl hluboko pod hladinou. No a konečně poprvé zjišťovali, co s lidským tělem udělá louh. A ještě jedno odhalení. I když se pražské kriminálce nepodařilo objasnit prvotní vraždu, kvůli které začala Ludvíka Černého sledovat, zjistila, že podsvětí je vlastně malý rybník. Někdo té partě měl poradit, že když se dá tělo do louhu, tak se úplně rozpustí. A dokonce jim měl připravit i první pytel velký, protože ten louh se špatně scháněl, že jo? Jenom v malých množstvích a oni opravdu potřebuje velký pytel. No a naším šetřením se ukázalo, že právě tenhle ten dotyčnej byl pan Roubal. Takže oni ty osobnosti se prostě nějakým způsobem přitahujou.